Představte si, že začnete investovat před 50 lety, v roce 1974. Vezmete svoje peníze a všechny je dáte do akcí. Hned ten stejný rok akciové trhy spadnou o 34% a vy tak přijdete o značnou část svého majetku. Cože? Počkáte pár let, ale hned v roce 1980 další propad o 24%. V 1987 pak přijde černé pondělí a zažijete propad o 30,2%. They're calling it the Monday Massacre, the worst drop in Wall Street history. So crazy, you can't, nobody even expected it to be down this much. 1990 vás potom čeká další propad s 16% poklesem, 1998 další 16%, no a pak přichází rok 2000, kdy v dotcom bublině zažijete dokonce 46% poklesu vašeho akciového portfolia. Holy shit. Vy ale dále vydržíte, nebo pokud to teda psychicky ještě zvládáte. Přestane to, pane profesore, ale jen když budete pít dál. Zabij mě! Ne. A v roce 2007 zažíváte další, nakonec největší propad za tu dobu, co investujete, o 53%. What in the world is happening on Wall Street? 2-year note yields went from 190 to 166 in the blink of an eye. It was the worst day on Wall Street since the crash of 1987. A v roce 2020 přichází COVID s dalším 20% propadem. No a nakonec, naštěstí už poslední doposud v roce 2021 25% propad. A to se bavíme jenom o průměru trhu. Jednotlivé akcie kolísaly ještě více a některé dokonce úplně zkrachovaly a kdo do nich dal peníze, tak o vše přišel. In terms of money, we have no money. Přitom, přesto všechno, co se stalo a kolik krizí jsme během těch 50 let zažili, tak stačilo jenom držet svoje akcie a vyčkat a vydělali byste průměrně 8,64% ročně. Celkem během těch 50 let byste vaši investovanou 1000 korun zhodnotili 63 násobně, tedy z té investované 1000 koruny byste měli 63 tisíc korun. Nice. A v tomhle videu se budeme právě bavit o tom, jak z akcí, na kterých spousta lidí prodělává peníze a dělá tam zbytečné chyby, můžete poměrně snadno udělat v podstatě bezrizikovou investici. A abyste z těch vašich akcí mohli udělat bezrizikovou investici, tak zejména musíte eliminovat základní investiční chyby, kterých se investoři často dopouštějí. A podle mě úplně nejčastější chybou, kterou investoři dělají, je to, že se iracionálně bojí. Spousta investorů totiž si neuvědomuje, co je to vlastně ta akcie a nechápe koncept vnitřní hodnoty akcie. Sledují pouze cenu, sledují to, jak ta cena roste nahoru nebo klesá, jaká je cena na burze. A v moment, kdy přijde nějaký krátkodobý propad, tak se bojí toho, že bude ten propad pokračovat do nekonečna a nakonec o všechny ty svoje peníze přijdou. Přitom by stačilo chápat koncept vnitřní hodnoty a nebyl by žádný důvod k panice. Stačilo by počkat, protože pokud víte, jaká je hodnota té akcie, tak víte, že ona do nekonečna klesat nebude. A jak byste počkali, tak ta cena by zase vyrostla, vydělali byste a byli byste spokojení. A obecně s touto investiční chybou, kdy se investoři bojí investovat do akcí, někdy až iracionálně, tak se bojí vliv psychiky a emocí. Emoce nás strašně ovlivňují. I když si to spousta lidí nechce připustit, tak emoce častokrát rozhodují o tom, jak se rozhodneme nebo jaké uděláme rozhodnutí v určitých situacích. A v moment, kdy nastane nějaká tržní deprese, nějaká krize, tak právě emoce na nás mají obrovský vliv. No tak to jsme v prdeli. V takové situaci přicházejí média, přátelé i vaše rodina a začínají vám říkat, jací jste šílenci, že v těch akcích máte peníze. A že úplně to nejlepší, co byste mohli udělat, je spokojit se s tou vaší 50% ztrátou, když třeba zrovna ty akcie spadnou na polovinu,
všechny ty akcie prodat a nechat si aspoň ten zbytek. Ať nepřijdete o všechno. No to může udělat jenom p***c. Přitom, moment, kdy ty akcie jsou propadlé třeba o 50%, tak je to stejné, jak kdyby byly v 50% slevě. A v takovéto chvíli ty akcie prodat je úplně ta největší investiční chyba, kterou můžete udělat. Místo toho byste je optimálně měli spíš nakupovat. Ale to je velmi těžké. A odolat tomuto psychickému tlaku není jen tak. Nicméně dá se proti tomu bránit. Pomohou vám znalosti a poznání svých emocí. A právě o tom se budeme bavit i v následujících videích. Podle mě druhou nejdůležitější chybou, kterou většina investorů dělá, je to, že nechápe rozdíl mezi rizikem a volatilitou. Nebo obecně nechápou princip rizika. Nerozlišují mezi takzvaným rizikem trvalé ztráty kapitálu a kolísáním cen, neboli volatilitou. Já to nechápu. Abychom si to vysvětlili, pojďme se na chvíli možná podívat na nemovitosti. V takové situaci, když investujete do nemovitostí, tak rizikem trvalé ztráty kapitálu by byla situace, kdy vám zhoří dům. Vy do toho dáte svoje peníze a o všechny přijdete, protože vám zůstane jenom prach. Oproti tomu volatilita, to kolísání ceny, to je situace, kdyby vedle vás třeba bydlel nějaký šílený soused a ten za vámi pravidelně chodil a říkal vám, hele, já si ten tvůj dům, který ty jsi postavil za 1 000 000 korun, si od tebe koupím za 500 000. To možná může být šok, když vám někdo nabídne 500 000 za váš 1 000 000ový dům, ale vy to nemusíte přijmout. Nikdo vás do toho nenutí, je to jenom na vás. Naopak, pokud on bude ochotný ten jeho dům, který taky postavil za 1 000 000, vám prodat za 500 000, tak naopak je to v ten moment vaše příležitost, protože můžete takhle velmi levně koupit od nějakého šílence dům za polovinu hodnoty a ještě na tom krásně vydělat. Great success! No a když se vrátíme od těch nemovitostí zpátky k akciím, tak situace, kdy opravdu podstupujete riziko trvalé ztráty kapitálu, tak to je moment, kdy třeba ta firma zkrachuje, kdy máte akcie nějaké firmy, ta zkrachuje a skutečně ta hodnota těch akcí prostě klesne na nulu a už se nikdy nevrátí. V ten moment skutečně proděláváte vaše peníze a podstupujete riziko trvalé ztráty kapitálu. Ovšem, to se ale děje zcela výjimečně a navíc se proti tomu dá velmi snadno bránit. Oproti tomu ta volatilita, to je ten případ, kdy k vám chodí ten šílený soused a nabízí vám různé nabídky. A u těch akcí je to, když vy se podíváte na tu burzu a tam vidíte, že ty vaše akcie jeden den můžete prodat za $50, druhý den za $20, za půl roku zase za $100 a ty ceny tam lítají nahoru a dolů. Nicméně vy to nemusíte vůbec řešit. Vy to jednou na té burze koupíte a už se na to můžete úplně vykašlat, můžete na to zapomenout a nemusíte vůbec řešit, co se na té burze děje. Můžete ty akcie jenom dlouhodobě držet a dlouhodobě vydělávat a být spokojení. Hello, I like money. Způsobů, jak redukovat volatilitu a hlavně eliminovat riziko trvalé ztráty kapitálu, je několik. Můžete diversifikovat svoje akcie, používat DCA strategii, rebalancovat svoje portfolio a nastavit si správně dlouhý investiční horizont. O všem tomhle se budeme bavit v dalších videích. Každopádně akcie jsou dlouhodobě nejvýnosnější investice a proto rozhodně stojí za to se o ně zajímat. A proč jsou nejvýnosnější investicí? Má to dva důvody. Za prvé ten historický, když se podíváme na graf toho, jak dlouhodobě akcie rostou, tak jednoznačně překonávají úplně všechny ostatní investiční instrumenty. Ale druhý je i principiální. Pokud se zamyslíme nad tím, jak firmy fungují, tak spoustu firm například si vydává svoje dluhopisy, aby si financovali svůj rozvoj. Tedy přirozeně musí být výnos z těch firm, výnos z těch akcí, výdělečnější než z těch dluhopisů. Jinak by to ty firmy nedělaly. Stejně tak jste určitě slyšeli, že si některé firmy pronajímají třeba kanceláře nebo skladové prostory. No a to je úplně ten stejný případ. Pokud by ty firmy nevydělávaly více, než kolik platí na tom nájmu, no tak by to nedělali a místo toho by si třeba tu nemovitost koupili sami. Tedy zase principiálně dlouhodobé držení akcí a dlouhodobé investování do podniků vydělává více než investice do nemovitostí. A proto, jak jsme si řekli, tedy jak principiálně, tak z historických důvodů jsou akcie nejvýnosnější investiční instrument
a proto rozhodně stojí za to se o ně zajímat. Tohle video je pouze malá část velkého kurzu úvod do akcí pro začátečníky. Další video, kde se budeme bavit o nejdůležitějších věcech, které musíte znát předtím, než začnete investovat do akcí, najdete tady. Pokud by tam náhodou ještě nebylo, tak jděte na můj web, kde zdarma najdete nejnovější videa s předstihem. Odkaz najdete dole v popisku videa, stačí kliknout a brzy se tam uvidíme. Zatím ahoj a díky za pozornost. We'll be right back.